Také jste si mysleli, že finančním poradcům jde hlavně o peníze z provizí, že vás chtějí oškubat? Získali jsme informaci, že ve společnosti Partners to dělají jinak. Klienti Partners jsou tím vysloveně zaskočeni. Dobrý den, můžete našim divákům prozradit, čím vás Partners tak zaskočili? No, byl jsem už všude možný, ale tohle jsem ještě nezažil. Dali mi nabídku z pěti největších bank a doporučili to vhodné řešení. Jo, a mají rovný provize. Zjistili jsme, že poradci Partners mají u hypoték a životního pojištění rovné provize. Je to vůbec možné? Poradci se tak poprvé v dějinách Česka vzdali vyšší odměny za levnější a kvalitnější produkty pro klienta. Pro Nekecáme.cz Vanda Dlouhá.